od ní všechno naučit. To by byla škoda, všechny ty lektváry. No, hodně lidí se tu tím upilo. Hele, já když se naláduju ve městě, tak další den ani nemůžu do práce. A tady? Nic. O to víc se tady chlastá. Co tady taky, viď? Tady není žádná culture, žádná action. Hele. Ach, ne, tohle já... je třeba dobrá action. Ne, žáby, I don't like. Žabičko, ty jsi mi ale pěkná. Řekni něco. Hele, ty prý máš ženicha. Jo. No, proč jako nejste spolu? Pane, vy snad máte pocit, že muži jsou s ženama? Zakloti ve svý ješitnosti, ve svý kariéře. Vůbec nic nevnímaj. Ale já tě vnímám docela dobře. Ahoj, Marketko. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co, na procházce? Jdeme zachlastat. Jako do hospody, jo? Pojď s náma. To já nemůžu, to by mě Luda přerazil. To je vyloučený. No to by si mohl zkusit. No to by si zkusil, to ty ho ještě málo znáš, víš. Ty ho ještě málo znáš. Co to máš v ruce? Dáš to pryč. Co si myslíš, čověče? Jen na tebe nekoukám, tak se bereš, co vidíš. Radiči, no, to je tady sama taková podivná existence, no, a co máš dělat, ty vole, jo? Každý chce ženskou. Rychle se oženit, mít děti a pak se jich zbavit. No to znám, já se taky rozved. Jo, to se divím, takovej hezkej kluk. Počkej, já na to nejsem. A já taky nejsem. Tak mě půjď. Dva skříci jdou lesem. Travou mechem řesem. Lesem plným hub. Lejnem plným moch. Krajem sladkých potravin. Sluší prázdnou je žabin. Františku. On František byl vzdělaný. Takovej sečtělej byl. On chtěl, aby se všichni lidi měli rádi. No, jak on vlastně umřel? Spadnul pod vlak. Jo, on spadnul pod vlak. Když se vracel z hospody. Thank you.
To je nádhera. Tady bych chtěl být pochovaný. Thank you.
skáčeme a sežerem. A dostanem pokutu, že jsme pytlačili, viď? Nedivte, jste nemocný. Vždyť tak kleci, ten smrad z ty nafty, to je jak smrad od ďábla. Vy nám vyháníte skřítky. Bez auta se nikam nedostanu. Na co máš nohy? Nohama nikam nedojdu, nic nestihnu. A co chceš stihnout? Svoji smrt?
Markéto, dělej! Tak jeden snad, ne? Tak se mějte a pozdravujte město. A ty nejdeš do školy? My tě tam hodíme. Tady je větší sranda. Traktore Vagorské! Honzo! Jedem! Co to dělá? Honzo, vrať se zpátky! Slez toho stromu! Honzo, neblbni, pojď sem, já tě chytnu a seřežu tě! Honzo! Já za... La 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 la